Jmenuje se Kdyby tady byla taková panenka. Kdyby tady byla taková panenka, která by mě chtěla. Kdyby tady byla taková panenka, která by mě chtěla. Která by mě chtěla, syna vychovala, přitom panou byla. Která Naučíme se souhru obou rukou. Naučíme se hned dva doprovody k téhle písničce. A můžete si... Pravá ruka leží, jak jsme říkali, krásně kulatá, tak, aby palec ležel před dvěma černými klávesami, na klávese C. A naučíme se to po kousičkách a já se budu těšit na setkání zase příště a hlavně užívejte si hru na piano. Je to zábava.